Budeš na muzikoterapii taky? Jo. Jo? Tak já zkusím se připojit. Můžu? Jo. Jo? Vy jste na prvním místě. Ty pečující jsou na prvním místě, protože oni musí mít dostatek síly, vědomostí, schopností, ale taky být dobře ohodnoceni, zaplaceni nebo aspoň pochváleni, motivováni pro tu svoji práci. Kamera akce. To, co tady opakovaně zažívám, je respekt, úcta a vstřícnost. A to nejenom k lidem s autismem, ale i k jejím blízkým. A s tím stejným cílem i pracuje podpora pozitivního chování. Takže já bych byla ráda, kdyby to, co tady pokaždý zažívám, zažívali ty lidi běžně v životě. Respekt, úctu a to, že k nim je nahlíženo tak, jak oni potřebují. Away. Stanice pražského metra. Jsem dítě, něco suca, pozornost, jídlo, péče, všechno. Chce všechno. Kamera akce. Mluvil jsem o tom, proč je potřeba pracovat na sobě, když chceme pomoct svému dítěti. Jde o souvislostech, které máme ve vztazích rodu kmenu, kam patříme. A co se ti tady dneska nejvíc líbilo, Eri? Být s kamarádama. Být s kamarádama, jezdíte takhle na výlety? Jo. Moc jsem si to tady užila, byla tady krásná, příjemná atmosféra a spoustu fajn lidí. Skvělý. Bylo to v pohodě, užili jsme si to. Líbilo. Mně se líbila muzika. Wow, muzikoterapie se ti líbila s Šárkou. Jo. Bylo to nádherný, já jsem naprosto spokojená. Bylo to moc příjemný, paradoxně hodně klidný a byla to kombinace sportu, zpívání i takových jako klidových momentů. Bylo to jako úžasný. Já tu jsem, protože mě baví pobývat s dětma, který jsou různě jinačí. No a taky mě baví malovat. Mám ráda děti a přijde mi to jako zajímavá. Jo, to je dobře. Ty máš ráda taky děti? Jo. To je super. Ano. A přijde mi to jako pěkná iniciativa. Tady vidíte, zrovna děti skáčou. Baví je to. To je jak skákání do vody. Hop. A dobrý. Co tebe to baví? Jo, já to mám rád. Já rád pracuji s dětma, takže těší mě, když oni mají úsměv na snartech, nebo jak to říct. Já bych chtěla moc poděkovat všem našim podporovatelům, že jsme se tady dneska mohli sejít na osvětové akci u příležitosti měsíce autismu. A dělá nám velikánskou radost, že naše děti se můžou potkat, zažít něco nového a my rodiče se taky naučíme něco nového. Takže děkujeme moc. Děkuju ti, duše má, děkuju ti, mysli moje, děkuju má, že nás má. A teď mě zamávejte.